Chuck Yeager's Advanced Flight Trainer 2.0 je hra na Amigu. Z roku 91 na jednu disketu. Tak to jsem na to zvědavej, co to bude za simulátor. Neslyším žádný zvuk? Je to možný? To je bez zvuku. Asi jo. Tak zvuk bude až teď. Asi nebude. Nic to nedělá. To bylo asi celý tohleto. Je to vůbec hra? Musí to být hra. Ale nejde to, tak já to musím spustit v něčem jiném, asi v té pětikuli. No. Takže 1200 vypínám, zapínám 500. Zvuk furt nic. A už to jde. Zkráceně AFT. AFT 2.0. Nalezená rozšířená paměť. Chceš použít RAM disk? Ano. Prosím, čekejte. Asi nějaký divný font rozplizlej. A čítá to? Jo. Sice nějak divně pomalu. Vždycky to načte jednu stopu z diskety a pak to myslí. Asi to bude hodně zkomprimovaný. No to tady budu týden. Teď to myslí čtyřikrát na jedné stopě. Asi už to nevymyslí nic, jak tak koukám na to. Jo, vymyslí. To bude nějaký dvouhodinový video toho. Z jedné diskety to udělá 10 GB. To už je divný. Jako furt to něco dělá. Já bych to mohl urychlit, ale chci, aby ten, aspoň to první spuštění bylo autentický. Takže si počkáme hezky. 14. stopa se čte. Ono to čím dál myslí, tím díl. Pořád 14. Je jich tam 80, jo, takže máme času. To neznamená teda, že to všechny přečte, ale... Prosím, čekejte chvíli. Tak jako kdyby to mělo měli jsme čekat celou dobu, až to přečte celou disketu, tak to by tam nenapsali chvíli, ale rok. Tímhle, touhle rychlostí, to je jaký divný. To... Ale hele, už se to rozjelo. Už to normálně načítalo. 31, 32, už tam bylo i 50, a už jsme tady. Takže anglicky. Napište první slovo ze strany 28 manuálu. Odstavec 5 a odstavec označený MP na G. Napište první slovo. Tak tam jasně je napsáno Karel, to vím. No je to dobře, to říkám. To znám, takovýhle hry. A teď to bude asi hodinu načítat. Welcome to my advanced flight trainer. Sure, you want to fly an airplane. Well, that shouldn't be a problem. Let's face it, they are fun. Docela dlouho mluvil. A hele, už jsem tam. Pěkný kokpit. Můžu zaměřovat jenom tady nahoře. A ani ne úplně nejvejš, jenom prostě v tom okně. Jakž takž. Nic to nedělá. Co to dělá? Šipkama se tady... Taky ovládám, ale jsem někde úplně... Jinde.
Nejsem vevnitř. Je slunce. A není to jako koule, ale to snaží se simulovat tu žhavost. Já jsem asi v nějakém dělu, nebo co teďka? Nahoře. Na tom letadle. To je rychlost. Ale když se hýbu myší, tak se neotáčí obraz. A já bych chtěl rád zase do toho zpátky. Mezeníkem to vycentruju. Start, nebo teda startem, enterem se dostanu dovnitř, dobře. A když teďka zmáčknu jenom šipku, tak se dostanu ven. Dobře. To je nějaký rozhlížecí mod asi. No a co teď? Tak. Jako help? Něco zmizlo. On to bude help. Támhle G to ukazuje. A tady vepředu tečku. No, takže to je jedna věc. Jedna klávesa. No, takže já tam mám zapnutý určitě brzdy. Zemník centruje, takže zkusíme Q. Nebo počkat, jedničku. Něco jsem vyved. Dvojka. To je plyn? Počkat, a nula. To je asi nejvíc. No to je sice hezký, ale... Čím to budu ovládat? To nějak cípá, nebo co? Co se mi tam píše? Tohle nejsou ani 4 FPS. Jsou tak 3. Teď už se to trošku rozjelo. No, takže... Vejška 0, to vidím. Tamhle ten druhý měřák ukazuje 100 něco. To je asi rychlost. Se rozjíždím. Akorát ne po runway, ale nevím, no. VSI, nebo co to je, nula. Radar funguje. Klapky a tak dále. Dám. Jo, ono se hejbou ty páky. Plyn přidávám, ubírám, hejbe se páka. Takže nejmíň můžu dát tohleto. Potom F-ka bych mohl zkusit. F1. F2. No já jsem takovýhle vrtulák. Mně se to zdálo, jako že to má zvuk vrtule. Ale myslel jsem si, že jsem ve stíhačce celou dobu. Proč se tam takhle motám? To jsou různý pohledy, ty F-ka prostě. Pohled asi z kilometrů z vejšky. Zajímavý. Replay, to nechci. Hele. Jo, aha, to je zrychlení emulátoru. To už jsem se dostal na F11. To Amiga ani nemá. Já jsem si říkal, že je to najednou nějak plynulý. Tak to ne. Ne, nechci. Nechci vypnout ten replay. Plus jedna minuta, minus minuta, normálně dopředu, poslední minuta, nechci, já chci. Complete, dobrý. Se to přibližuje. No, dobrý, jsem tady. Tak, sice mimo trať. Tamhle mám brzdy, nemám je zatažený. Hele. Asi jsem je měl zatažený, bych řekl. Proto jsem se tam tak blbě motal. Takže odbrzdím, páka dolů. Co bych ještě mohl udělat? Tam je nějaký řazení. G, gears,
Ne, G nefunguje. G. To mi zobrazuje. Jo, to je ten help. Podvozek tady zatáhnout nepůjde, tak to nemusím řešit. Jo, nedělá nic. A co ty klapky? F. Jo, stáhnu sem je dolů. To asi potřebuju, když chci vylítnout nahoru. Nemůžu jenom zapnout nebo vypnout. No tak teďka bych dal plný kotel, už to umím, tak jedu. Aha, tak teď to nejede. Teď mám asi zataženou tu brzdu. Odbrzdím. Takže mě do toho posadili, když to bylo odbrzdění. No uvidíme, co to udělá teď. Takže tamhle to je tachometr, to vlevo zřejmě. Při jaký rychlosti ty letadla asi vzlítávají? Ani ne při stovce, jo. To budou muset být asi míle. Já jsem vzlítnul. Dobře. Už mám nějakou výšku. Ale teď nevím, jako. Když hrábnu tady do kurzorových šipek, tak se stane tohle. To úplně nechci. Ne, do země ne. Nahoru, nahoru jdi. Ne, dolů. Dolů zaměřovačem, to znamená nahoru. Tak. Na slunce poletím. Já už to zvedám. Už zase ne. Pro boha, zvedni to. Dobrý, dobrý, dobrý. Ne, nahoru ne. Ne. To chcípne. Ono mi to píše, že mi chcípne motor. Ale zvuk je slyšet furt stejně. Totálně mi to chcíplo. To už asi nevyberu. Ta sakra. Mise. Jsem to rozsekal. Konfigurace, replay, nechci. Co jsem měl za misi? Trénink, demo, lokace. Máme si demo. Ono to totiž letělo tak, že když dám dolů ten zaměřováč. Hele, to je něco jiného. Tak jsem letěl nahoru. Což chápu, když bych dal dolů a ten zaměřovač šel nahoru a letadlo taky. Že by to bylo v obráceně, tak to bývá. Ale tady bylo, že zaměřovač šel dolů a letadlo nahoru. Bylo divný. Tady nám to ukazuje, jak se to má hrát. No vlastně machruje vzhůru nohama, jasně. Já bych chtěl jiný pohled, třeba F2. No, ty detaily nic moc teda, no. Ty jo, to je rychlost. To jsou dvě FPS. A to mi řekněte, kdo tohle to mohl hrát? Jako když tohle někdo naprogramuje vůbec. Teď musí vidět, že to absolutně nestíhá, nebo jestli to... To nemohl programovat na něčem rychlejším než na 500, když na 1200 to a nejde spustit ani. Takže to opravdu musel programovat a viděl, že je to takhle cukatý. Jaký to musí být nadšenec, že to přesto udělá, aby to nějak fungovalo vůbec, aby to mělo náplň. Takže stíhačka, tady něco zkouší, ani není poznat právě díky tomu, jak je vysoko. Což ale podle mě tolik nevadí, jo, protože ty letadla stejně lítají podle budíků hodně. No, zase tam machruje, že lítá vzhůru nohama. Tady je třeba vymakaný to, že když já měním pohled, tak to není, že se přepnu na ten jiný pohled. Ale ta kamera prostě zajede do toho kokpitu. A pak je změněný pohled teprve.
VSI, co to může? Tamhle Mach, to je rychlost. Alt je vejška a VSI. Bylo to nějaký přetížení nebo něco? Má jenom jednu ručičku. To nevím. No a počkáte, já chci nějak jako... Ještě něco, aby mi ukázali. Je to demo. A když dám něco jiného, tak závody. Závody, formace, lokace, letadla. Máme letadla. Takových letadel. Cessna 172. Vůbec nevím, jak vypadá, ale znám to slovo. Sopwith Camel. To je nějaký ten velbloud. F-117, F-16, F-18, P-51. Space Shuttle, jo. Můžu lítat do vesmíru. Spitfire. Nějaký X-y. Zkusíme raketu. Space Shuttle. To je docela složitý na ovládání. No. To rozhodně. A hlavně vůbec to nestíhá, takže... I kdyby to bylo jednoduchý, tak to bude problém, no. No, tak tady máme raketoplán. Maximální rychlost 17 600 mil. Dobrý, no. Přistávací rychlost 200 mil. 208. Já jsem myslel, že s tím poletím, nebo něco takovýho. Došlo palivo. A tohle je ten, co on tam lítal. To on lítal tím. Vypadalo to trošku jako raketoplán. Ještě jednou se podívám zvenku. Tohle je raketoplán. Sakra. Ale nemá palivo. No, jenže já nevím, jak natankovat. Jestli to vůbec jde, jestli to tady není. Ježíš, jenom na ukázání. Já jsem to vypnul escapem úplně. No. No nic, to nemá smysl. Za prvý je to strašně pomalý a za druhý bych to stejně s tím nic neudělal. Jo. No, někde jako vzlítnul jsem a naboural jsem do země. To je pro mě úspěch. Jo. Ale bylo zajímavé, že jsou tam aspoň ty různý ty letadla všelijaký, dokonce i raketoplán, se kterým možná se nedá lítat, ale spíš bych řekl, že asi by se mohlo, ne? Když se tam nějak dostane to palivo. Když už je tam udělaný. A Spitfire, starý letadlo, ten vrtulák a potom stíhačky, takže zajímavý, ale podle mě nepoužitelně pomalý ta hra. Takže opravdu nevím, jak tohle to může někdo hrát. Jenom kvůli té rychlosti. Jo. Že by to bylo složitý na ovládání, to chápu, že někdo umí a vyžívá se v tom a ví co, kde, jak. A pak i chápu, že je to dobrý, že tamhle si něco odbrzdíš, tamhle něco zapneš, vypneš, všechno, jak máš udělat, co je tam potřeba. Ale že je to takhle strašně pomalý, protože to bylo chvíle má snad 2 FPS a snímky za sekundu, to je úplně nehratelný. No. Takže to byl simulátor. Já jsem čekal, že to bude nehratelný, nebo že to nebudu vůbec umět. Takže můžu rovnou losovat něco dalšího. No. Takže já si tam odstraním odsaď rovnou. To byl ten Chuck. Akorát teda ten raketoplán měl stejnou přístrojovou desku jako ten, tam ta stíhačka. Jestli to nebyla teda, nebyl taky. No. A mně přišlo, že tenhle raketoplán měl vzadu ty motory normálně. Ale to demo, co tam běželo předtím, tak to mělo jenom rovnou desku. Že to bylo něco jiného podle mě. Ale počkat. Ještě mě zajímá jedna věc. Ještě to tam dám jednou. Když si tam dám třeba toho Spitfire, jakou bude mít tu desku palubní. Koukal jsem se na Let's Play a tam to šlo krásně plynule a vypadá to celkem dobře. No leda, že by to hrál v emulátoru a tam si nastavil větší rychlost té emulace. Tak pak by to šlo, ale na reální Amize nevím, jak by to udělal.
Musel by mít nějakou turbokartu na 500. Máme tady, jestli já to urychlím tentokrát. Můžu tam zkusit zrychlit ten procesor tady v emulátoru i. Ty, ono je to pomalý, když je to zrychlený na 300 snímků za sekundu. No, už dobrý. Takže anglicky. No, tam jsou rovnou vidět všelijaký ty různý siluety těch letadel. No a když já si vemu, dám escape normální, mise, co tady ty pohledy? Pilot, za letadlem, jo, to jsou ty FK, jasně. Satelitní pohled, no. Ten je tam asi právě kvůli tomu raketoplánu. Konfigurace. Zvuky, den, hvězdy zapnutý, mapa plná, částečná, nevím, kopilot asi, zem, led, tráva, poušť. Zkusíme trávu, ovládání rychlý, detaily vysoký, tak dáme nízký, safe. A tady jsem si chtěl vzít tady toho Spitfirea. Maximální rychlost 374 mil v hodině. Jo, má jinou přístrojovou desku. No tohle je hezky zpracovaný. Akorát, že většinou obrazu zabírá tady ty budíky a tady nevidím vlastně nic. No. Což asi odpovídá tomu, jak to vypadá v reálu. No. To taky toho pilot moc nevidí asi. Se podívám zvenku. No, že by to bylo rychlejší, když jsem tam dal menší detaily. A když to nakopnu. Teda dám tady konfiguraci, dám tam detaily, kde to bylo, tady vysoký, sakra, ložím, šoupnu tam teda, dám tam to demo, no, formace. Lokace, zkusíme ještě lokace. Runway, hangar, final, 10 000 stop, překážky, slalom, kanion, most. Zkusíme most. Yeah. Ono se to ovládá rovnou, i když na to koukám tady odsaď, když dám nahoru, tak on to zalomí dolů. Tak počkej, dáme... Ty, my se dáme to demo, to jsem aspoň nemohl ovládat snad. Co je? Uvidíme tam nahoru, tam dolů. Dobrý. Tak a teďka v emulátoru nastavím nejrychlejší procesor. A? A hned je to plynulý, no. Ale to je emulátor, jo. Tohle v reálný Amize nemohl udělat ten vývojář. No takhle už bych to chápal, že by se to dalo hrát v pohodě. No to není ten raketoplán, to je nějaká stíhačka tohleto. Takže teď si můžu přepínat ty pohledy plynule a dokonce vidím i co to dělá. Můžu s tím nějak hejbat? Hejbat si s tím nemůžu. Můžu. Sakra, a nějak divoce. Ne, to není dobrý.
Takhle mi to ukazuje, jak mám hrát. A já se můžu teda ještě podívat. To byly letadla, lokace, formace. Základní, nekonečná. Thunderbirds, modrý andělé. Zkusíme Thunderbirds, co to udělá. O, obrázek pěkný. Obtížnost 1. Ježišmarja, já tady vítám. To se hrozně blbě ovládá. Jak to mám ten, tu myš jenom v tom... Ne přes celý obraz. A už jsem to srovnal. Tam někdo lítá se mnou, já se podívám ven. To jsem já, za chvíli to zalomím. Ježíš Maria. Ne, to nedopadne dobře tohleto, sakra. A co je tady, závody ještě? Slalom, zkusíme slalom. Tohle asi načítá, jo, načítá to něco. Jsou tam nějaký animáci na sestřel? Zatím nevím, ale připadá mi, že asi ne. Ještě se podívám. Tam asi budu muset lítat skrz to. Jenže to musím zase odstartovat, já myslel, že mě už pošlou do nebe, no. No, ale zvuky to má. Každý letadlo jiný. Jako dobrý, no. Už na tu rychlost. Ten zvyk v tom ovládání by... No, to je přesně ono, já tady... To ovládám tím zaměřovačem právě. A jenom v tom, v té třetině obrazovky. Nebo je to jenom čistě o lítání a střílení se konat nebude? Myslím si, že to bude jenom o lítání. Ale nevím, no, protože jako tady si můžu maximálně vybrat letadlo. A nic jako, sice se to jmenuje mise, ale že bych tady měl něco dělat. Takže když já si tady počkat, nějakou, ještě něco tady neznámýho. X29. Co to je? Maximální rychlost. Mach 1,8. No ale tenhle, tohle je nějaký normální. Podle tím most. Je, jsem ho trošku proletěl. Sakra. Nejsi můj přítel. Jsem zničil moc letadel. Počkej, tady si můžeme přečíst o té hře. Chuck Yeager. '89 až '91. Amiga kód. Amiga zvuk, jeden člověk to naprogramoval, jeden udělal zvuk. Design, to byl ten Chuck. Nakreslili to dva lidi, produkce, testing, Electronic Arts. Tak tady se toho nedozvíme. Ale vypadá to, že ne, nepůjde střílet. Tady jsou závody, můžeš udržovat formaci. Tohle znamená, že někde jinde, to bude se to odehrávat. A to je celý. Takže podle mě nic. No. Zde nám ještě se tohle Piper Cherokee. A ještě toho velblouda bych tam dal. 156 mil za hodinu maximální rychlost. Zase vrtulák. Tamhle mám nějaký křížek.
Už to umím trošku ovládat. Umím trošku zatočit, sakra, ono to nechce zatáčet. To je doba. Než to reaguje. Přidám trochu plynu, ať mi to nechcípá. Sakra, to nejde zatočit na druhou stranu. No, žádný střílení tady nemám. Já nevím, ono to bude asi jenom lítání. No. Sakra, zase to dopadne špatně. No jo, je to tady. Alespoň nějakou budovu srovnat raketou se zemí nebo nějaký sestřelit ze vzduchu. No, myslím, že nepůjde. To je čistě mírumilovný lítání, podle mě. Když si tady dá nějakou F něco, tak ty by měly mít určitě rakety. F-18. Jak to vypadá? No, to určitě má rakety. Rychlost Mach 1,8 zase. No, to má zase stejný kokpit. Ježiši Maria. Ale ovládá se to úplně citlivě. Na rozdíl od toho vrtuláka. Jako zaměřovač tady mám, ale ten podle mě slouží jen k tomu, abych to mohl ovládat. A ne, abych s tím zaměřoval, protože kdybych chtěl něco zaměřit, tak on tam automaticky tím poletí. No a tady mám akorát brzdy a to ovládání na plyn, ale žádný rakety tady nikde nevidím, že bych měl. Takže to je opravdu jenom prolítávací. Musím to zvednout trošku. Ne, teď už to asi pod kontrolu nedám, sakra. Jo, dobrý, dobrý. Dobrý, tak. Ne, sakra. Já bych chtěl ještě zkusit další ty pohledy. Je to teď plynulý. Než to s sebou zase fláknu. Ono to už nevyberu. Ta sakra. Sakra, proč to letí zrovna na druhou stranu, abych potřeboval nahoru. No, tak to by bylo všechno. Takže opravdu střílení se tam zřejmě nedá províst. Je to jenom na prolítávání, ale v té rychlosti té Amigy 500, to podle mě se prostě nedá použít vůbec. Takže to byl Chuck. To bylo A, B, C, D, E, F, G, H, H. To tady nevidím. To ani nehledá. Protože to nehledá. Hledej. Chuck. Tady to je. On je ch až na konci. Takže je ch až na konci. Jo, on je to HH. Aha, jsem to hledal u C. Takhle odstranit. Tak. Odečteme posílení platform. Tak a můžu losovat další. Se který budu hrát příště něco. PC Engine. Zase. Nedávno jsem na tom hrál tu střílečku. Takže je možný, že to bude další střílečka, protože na PC Engineu je jich dost. Tak. Tiger Road. To mi nic neříká, ale mohla by to být letadlovka. A jinak nevím. Buď plošinovka, anebo letadlovka. Spíš bych, když je to ten PC Engine, tak bych sázal na tu letadlovku nějakou. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí.
Najdete tam způsob, jak mě můžete podpořit, získat za to odznak tady pod kamerou s nějakou schopností a vaší přezdívkou, vybrat si platformu, kterou posílíte a ta bude častěji vylosovaná, nebo hru na přání, kterou zahrajou bez losování. A příště to bude PC Engine a na tom Tiger Road. Myslím si, že to bude letadlovka, anebo by to taky... Ne, to by nemohlo být s Bruce Lee. To nebyl Bruce Lee, nebyl Tiger, ale to byl zase drak. Tak to nic. Takže sázím na letadlovku.